Brexitáři sice dneska nemají Brexit, ale alespoň malé zadosti učinění a tím je poslední den Johna Bercowa ve funkci. John Bercow je speaker parlamentu, je to předseda poslanecké sněmovny, který bránil brexitářům, aby dosáhli no deal Brexitu. Teď nechám mluvit jednu brexitářku, Kejno řekne vám konkrétní příklad, jakým způsobem John Bercow své pozice zneužíval a pomohl tomu, že Británie neodešla 29. března bez dohody. Mluví nyní o době, kdy se hlasovalo ve sněmovně těch několik zákonů v lednu a v kompetenci Johna Bercowa bylo také vybírat, které návrhy, o kterých návrzích se bude hlasovat, o kterých ne. Už jenom tím výběrem zmanipuloval výrazně Brexit. Jednou z těch věcí bylo, když se hlasovalo o návrhu Yvette Cooper, laboristické poslankyně, že by se měl přímo zakázat Brexit bez dohody. Nechali vypustit jednu poslankyni z jejího vězení. Jde o poslankyně Fionu Onaseju, která byla vyhozená z Labour Party, byla v tu dobu v domácím vězení, které dostala po 3 měsíce za to, že několikrát byla navěřená a vyšší rychlost a ona to popírala. Tak tu oni vzali z domácího vězení, aby mohli těsně dostat Brexit bez dohody. Ona šla a volila ve sněmovně, což je ale nezákonné. To je prostě nezákonné volit ve sněmovně, když byste měli být pod kontrolou ve vězení, domácím vězení. Ona měla být doma v 5 hodin, ale ona volila v 9 hodin večer v poslanecké sněmovně. Ona nebyla zavřená, jak měla, ale její volba byla považovaná za rovnocennou. John Bercow, speaker, předseda poslanecké sněmovny, ji prostě vzal pod svou ochranu, aby mohla dát tenhle hlas. Tenhle hlas byl rozhodující, díky němu byl tenhle ten zákon prosazen. Co si o něm myslíte? On také odmítl například přijít na večeři, na oficiální večeři banket s Donaldem Trumpem. Další věci. Co si o něm myslíte? What do you think about him? Nemám ráda Johna Bercowa. Já si myslím, že by měl být vyměněný, protože to, co on dělá ve svým jobu, to je něco. On si uzurpuje vlastně nárok na to, aby podporoval remainisty. Jeho práce je prostě držet, zachovávat tam rovnocennost. On tam není proto, aby ovlivňoval věci takovým způsobem, jakým to dělá. To je prostě důvod, proč on by měl být nestranný a neměl by vůbec nic parlamentu přímo takhle ovlivňovat. Nakonec se povedla alespoň jediná věc a John Bercow rezignoval, nicméně rezignoval k dnešnímu dni na svoji pozici. Zhruba za týden bude bez tak celý parlament rozpuštěn kvůli tomu, že budou předčasné volby a zhruba další měsíc, čili o měsíc a 14 dnů později zhruba bychom měli mít znát složení nového parlamentu, tak je to v podstatě víceméně taková trochu neúplně radostná výhra. A mimochodem, co bude dělat John Bercow dál, že nebyl nakonec neutrální, tak mu byla odňatá výhoda, kterou měli jeho předchůdci už po 200 let před ním, určitá doživotní renta a bude mít jisté místo ve sněmovně lordů. Vzhledem k tomu, jak se choval, tak mu bylo už před několika měsíci tato výhoda mu byla odňata. Zůstane v podstatě bez práce, ale jak už nyní se projevilo a anoncuje, bude chodit a mít takový program a vyprávět o svém působení v poslanecké sněmovně a bude tak činit na VIP party, VIP večeřích, jmenuje VIP dinners, což jsou takové akce, které se většinou to dělají šlechtici nebo velmi bohatí lidé. Jsou to většinou malé uzavřené večeře s přáteli nebo obchodními partnery, třeba kolem i 4, 5, 6, 7, 8 lidí, nejsou to ani často velké akce a oni si většinou po této večeři nebo na ní si tam zvou nějakého zábavného hosta. Už nyní vlastně si některé věci vyzkoušel, například ve Švýcarsku a dalších asi 3 ještě zemích a pokaždé vždycky za tento večer, kdy vyprávěl o tom, co zažil v parlamentu, získal něco přes 5 000 liber. Vynásobte si to zhruba kurzem, což je krát 29 až 30 korun dle kurzu a uvidíte docela slušnou částku. Je to částka, na kterou si běžný
Brit vydělá při plném pracovním úvazku tak za 3-4 měsíce práce hrubého povětšinou. Pro brexitáře to dnes prostě ve skutečnosti nakonec vzhledem ke všem okolnostem, kdy dnes měl být poslední den v Unii, prostě moc veselý den není. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.